Jedním z největších problémů pražské kanalizace je tuk. Právě se nacházíme pod Čechovým mostem. Právě tady způsobují tuky největší škody. Momentálně zde probíhá čištění levého ramene. Čištění probíhá s tím stylem, že se rameno odstaví, zčerpá se voda a potom tam zaleze nějaký pracovníci, kteří manuálně ručně odsekávají ten tuk z těch stěn zipky a odsávají ho sacím bagrem do auta. Stoka je z litinového materiálu, dochází tak k rychlému ochlazení vody a intenzivnímu srážení tuku. Na něj se pak nabalují další nečistoty, jako jsou ubrousky, hygienické vložky nebo hadry. To může i zacpat kanalizaci a způsobit nepříjemný zápach při rozkládání tuku. Další problémy pak následují v čistírně odpadních vod. Dochází k tomu z toho důvodu, že vlastně lidé vypouští tuky do kanalizace a provozovatelé vlastně různých provozoven tak vypouští bez nějakých lapolů tuku. A ten tuk se tady potom vysráží. Tuky by se neměly vylévat do kanalizace, ale sbírat do nádob a pak dát do speciálních popelnic nebo odvést do sběrných dvorů. Provozovatelé restaurací, kteří jsou největšími znečišťovateli, by pak měli použít speciální lapače. Největší problém je samozřejmě centrum Prahy, kde je těch provozoven nejvíce. Když jsme dělali v loňském roce pravé rameno, tak tam se vyčistilo přibližně 6 tun tuků. PVK dále varují, že do kanalizace nepatří například zbytky jídel, hygienické potřeby nebo chemikálie a léky. Lukáš Kubát, Televize Praha.